Strana 21, cvičení 5, přečteme si zadání. Do příkladů doplňte chybějící číslo a matematické znaménko krát nebo děleno. Podívám se na ten první příklad. 69,52 setín krát nebo děleno nějakým číslem rovná se 695,2 desetiny. Aha, takže podle čeho poznám, jestli se jedná o násobení nebo se jedná o dělení? Podle toho, kam se mi hýbe, posunuje desetiná čárka. Pokud se posunuje doprava, jedná se o násobení. Pokud se pohybuje doleva, jedná se o dělení. Tak se podíváme semhlesem byla tady, což je tady u tom výsledku, je tady a posunula se sem, čili posunula se doprava. Budeme násobit. No a teďka záleží, jestli deseti, stem nebo tisícem. Takže když doprava násobíme, o jedno desetinné místo do deseti, Násobíme deseti o dvě desetiná místa. Násobíme stojem o tři desetiná místa. Násobíme tisícem, a kdyby tam bylo dělení, takže doleva, deseti o jedno desetiné místo, stem o dvě desetiná místa a tisícem o tři desetiná místa. Takže tady násobíme posun o jedno desetiné místo, násobíme deseti. Pochopili jste princip tohoto cvičení? Pomůcky tady nějaké máte, přerušte si video, vyřešte, zkuste to a za chvíli se podíváme společně na řešení. Tak. Jdeme na další 87,32 setin a máme z toho násobením nebo dělením udělat 8732. Mám desetinnou čárku tady, posunul se mi až sem, posunul se mi doprava o dvě, takže násobím stem. 14,125 tisícin. A výsledek 141,25. Co? Des, setin. Takže kde jsem? Jsem tady. O jedno místo doprava. Takhle. Takže násobím. Násobím. Desetí, Tak to bylo zatím samé násobení. 56,32 setin. A, mám, a už bude dělení 5,632 tisícin, takže byl jsem tady a posunuji doleva. To je tahle ta možnost. Budu dělit, dělit a budu dělit deseti. Tady mám čtyřku a mám s ní udělat čtyři tisíciny. Takže tady je desetiná čárka o jedno, o dvě, o tři místa doleva. Takže dělíme a o tři místa doleva dělíme tisícem. A jak jste udělali to poslední, taky jste dělili a dělili jste o dvě místa se to pohnulo, dělili jste s Tak, to je moje řešení. Ještě se podíváme na řešení, které je zde. Znamenka nám svítí zeleně a Dopsaná čísla se shodují. Tohle už bylo trošku náročnější cvičení, ale pokud jste ho zvládli, tak si myslím, že ovládáte násobení a dělení desetinných čísel, čísly 10, 100 a 1000.